Tak, vyšší takový nahoře otevřený bufet, takže tam si můžete dát něco dobrého jídla v pití. Podotýkám, vedoucí mužstev si mohou jít do bytky, která je první patře, hned první dveře, kabinet 2012. Mikroloviček, asistoval hráče skupiny Ondřej Valenta, kafedralní uherský Bourbon Shop, Kytěka. Pomůžte mu, jsou na diváky, Jak jsi přišel k florbalu a proč jsi vybral tento sport? Tak přišel jsem k florbalu tak, no spíš paní vychovatelka mě přivedla k florbalu a hraju ho, protože mě baví. Jo. A jak dlouho hraješ florbal už? No asi 5 let. Tak, otázka na pana trenéra. Je těžké trénovat žáky? No, jak se to vezme? Někdy ano, někdy ne, ale samozřejmě pokud máte k dispozici hráče, kteří jsou zapálení a navíc ještě dobří, tak je to celkem radost. A jak dlouho už trénujete? No, trénuju vlastně od pravěku florbalu, to znamená od nějakých 15-16 let. Tak finále dívek skončilo a máme tady finále v chlapecké kategorii. Já tady mám Marka Součka. Dobrý den. Mám tady na tebe pár otázek. Jak se cítíš před finále? Výborně, ubojovali jsme to s klukama, teďka semifinálový zápas, takže výborný pocit. A myslíš si, že vyhraješ, nebo vyhrajete jako tým? Věříme si, jo, ale víme o kvalitách soupeře, takže věříme si. Já děkuji za rozhovor a jdeme na další tým. Tak, ještě tady máme jeden rozhovor s hostujícím týmem. Mám tady u sebe Filipa Jancu. a zeptám se tě na pár otázek. A jak se těšíš na finále? Těším se moc, bude to zajímavý zápas. A myslíš si, že vyhrajete? Bude to těžký, ale myslím si, že jo.
Když se dohrálo finále chlapeckého zápasu a vyhrál tým z Uherského Brodu, tak jaký máte pocit, že jste první vlastně v republice? No, je to pěkný pocit už po třetí. Už po třetí? Ano. A líbilo se vám, jak bylo finále vůbec organizováno? Ano, určitě. Bylo dobré. Vy jste hráli na jedáskovce, tak když to zhodnotíte, kde se vám hrálo líp asi? Asi tady. My to tady máme teda větší. A vy teda už jste byli po třetí vlastně v republice. Myslíte, že byli to po čtvrtý? No, mohli bychom doufat. Doufat, uvidíte. Chlapci ze základní školy pod Vinohrady, Uherský Brod. Zlaté medaile do Uherského Brodu. Chlapci, měli jste to nejdál. Chlapci, děkujeme. Předvedli jste výborný výkon a zasloužené. Příští rok, že to budete obhajovat. Vážíte do Uherského Brodu. Zlaté medaile. Pojďme do Vestbericky, počkejte do poháru. Takže vážení přátelé, budeme pořád vědět, že Uherský Brod